Dnes měl Oliver dobrou náladu, protože se usmířil se svou snoubenkou Brendou. Ačkoliv se spolu nepohádali, Brenda byla známá tím, že se urážela a házela flintu do žita kvůli banálním záležitostem, což je běžná vlastnost privilegovaných a rozmazlených jedinců. Navzdory jejím chybám ji Oliver hluboce miloval a rozhodl se tyto nepříjemné stránky její povahy přehlížet. Když procházel kolem pulzujícího stánku FL vyzdobeného barevnými světly, rozhodl se Oliver zastavit své SUV a koupit pro Brendu tu nejbohatší kytici, uvědomoval si její vytříbený vkus a vysoké nároky, a proto se domníval, že kytice musí odpovídat jejímu vznešenému postavení. Jeho nálada se však rychle zhoršila, když si uvědomil, že po opuštění obchodu nemůže najít své auto. Frustrovaně oslovil nedalekého silničáře, který něco natíral, kde je moje auto. Kde to sakra je? Křičel. Dělník mu klidně odpověděl, copak jste neviděl tu značku? Tady se nesmí parkovat. Vaše auto bylo odvezeno na záchytný dvůr, byl jsem pryč jen 5 minut. Jak to mohli udělat? Moje snoubenka na mě čeká v restauraci. Nemůžu přijít pozdě a navíc jsem v autě nechal telefon, vykřikl Oliver, nebuď tak naštvaný. Parkoviště je za rohem. Zaplať pokutu a vrať se ke své snoubence, opáčil pracovník a byl čím dál podrážděnější. Oliver, znepokojený a v časové tísni, nereagoval, pevně svíral luxusní kytici v podpaží a rozběhl se k odstavnému parkovišti. Po příchodu na odstavné parkoviště Oliver spěšně přistoupil k muži ve službě a předložil mu potřebné doklady. Máte tady moje auto, černé SUV. Tady jsou doklady. Potřebuji si ho hned vyzvednout, přijdu pozdě na důležitou schůzku, vysvětlil Oliver, žádný problém, odpověděl ospalý zaměstnanec parkoviště. Zaplaťte pokutu a odvezte si auto, ale přijímám pouze hotovost. Zatímco obsluha vypisovala stvrzenku a šátrala podrobných, Oliverovi to připadalo jako věčnost, drobné si můžete nechat sám. Opravdu spěchám, řekl Oliver. Spokojený s tímto obratem událostí. Strážný ho úslužně nasměroval k místu, kde měl zaparkované auto. Po příjezdu na neuklizené a schátralé odstavné parkoviště si Oliver všiml chaotického rozmístění aut, které svědčilo o nedostatku pečlivosti strážného. Zadní dveře jeho SUV zůstaly otevřené, což ho přimělo k dotazu. Proč jsou dveře auta otevřené, nevím. Možná jste je zapomněl zavřít. Nebyli tu žádní cizí lidé. Můžete zkontrolovat kamery, odpověděl strážný a náhle ustrašeně dodal. Někdo je uvnitř. V tu chvíli se na sklo přitiskla ruka pokrytá krví. Vzduch prořízl pronikavý, nelidský výkřik, který za sebou zanechal stopu krvavé ozvěny. Vycházel od ženy, Oliver spěchal k vozidlu a otevřel zadní dveře, aby se mu naskytl pohled, který ho na okamžik zmrazil v naprosté hrůze. Pro boha, tady je rodička. Vykřikl strážný a nahlédl Oliverovi přes rameno, pomoc, bojím se o svůj život, mladá žena křičela ze všech sil, než podlehla zdrcující bolesti. Přivolejte sanitku a přivezte sem horkou vodu, nařídil Oliver naléhavě strážnému a horečně se přehraboval ve zdravotnických potřebách vozu. Uprostřed chaosu našel čpavek a použil ho k oživení rodící ženy. Pod hlavu jí položil polštář a pod ní čistou jednorázovou plenu a pocítil štěstí, když si uvědomil, že má přebytek zásob díky tomu, že často šoféroval svého psa. Čisté prostěradlo a ručníky, které předtím toho dne pozbíral v čistírně, se mu hodili, nepanikař, jen dýchej. Vzpomeň si, co tě učili porodní asistentky. Oliver se snažil odvést pozornost mladé ženy od jejího strachu. Jmenuji se Oliver. A co vy? Amy, zalapala podechu mezi kontrakcemi, sevřela Oliverovu ruku s takovou intenzitou, že měla pocit, že její prsty by mohly rozdrtit ty jeho. Ať už z výkřiků cizinky,
nebo z blížícího se porodu? Oliver vykřikl bolestí, o několik vteřin později se objevila hlavička dítěte. Zvládneš to, no tak, pobídl ji Oliver a zapomněl na vlastní nepohodlí. Pomoc je na cestě. A pak se dítě narodilo, zranitelné. Karmínově zbarvené miminko s pevně zaťatými pěstičkami, Oliver ho opatrně zvedl, povzbudil jeho pláč jemným plácnutím a zajistil, aby se poprvé nadechlo. Zabalil novorozence do čistého prostěradla a s úlevou vydechl, vděčný za teplo a prostornost svého SUV, je to kluk. Máš syna? Vykřikl Oliver radostně. Amy se podařilo slabě se usmát, ale porodní muka se rychle vrátila do jejich rysů, zaplavila ji další vlna agónie a zanedlouho přišlo na svět další dítě, tentokrát o něco menší chlapec, a jeho pláč naplnil vzduch. Oliver ho rychle také zavinul a přinesl novorozencům v útulném prostoru auta ticho a teplo. Vyčerpaná Amy si lehla na záda, zabalená do Oliverovy deky. Děkuji. Bez tvé pomoci bych byla ztracená, zašeptala a oči jí zářily vděčností. Moji drahocení synové. Moc se mi ulevilo, že je všechno v pořádku, hlas se jí zadrhl, jak ji přemohla žízeň. Oliver jí pohotově podal láhev minerálky, kterou dychtivě vypila a na rtech se jí objevil slabý úsměv. Omlouvám se, že jsem se vloudil do tvého auta. Ty kontrakce začaly cestou k kufr. Byla jsem ze svého počínání naprosto zmatená. Když jsem uviděla auto zaparkované s otevřenými zadními dveřmi, instinktivně jsem si vlezla na zadní sedadlo a pak všechno zmizelo. Musela jsem ztratit vědomí kvůli bolesti a v tom si tam byl ty, můj zachránce. Omlouvám se, že jsem ti zablátil auto. Důležité je, že jsou všichni v pořádku, a ty si situaci zvládl obdivuhodně, abych byl upřímný, málem jsem omdlel. Oliver se zasmál a zeptal se, jak to tam vypadá, přispěchal k ním strážný a nesl opožděně umyvadlo s vodou. Sanitka už je tady, úžasné, zvolal Oliver. Krátce na to Amy porodila dvojčata, rychle dorazil lékař a záchranář a převezli Amy do sanitky. Oliver něžně nesl dvojčata a cítil nevysvětlitelný pocit hrdosti, jako by to byly jeho vlastní děti, opravdu neexistují žádné cizí děti, pomyslel si. Budu muset říct Brendě, že je čas, abychom založili rodinu. Srdce mu překypovalo štěstím za Amy a její syny a samozřejmě pýchou na sebe sama. Nečekal, že se zachová tak odvážně a rozhodne se mít alespoň tři děti. Později se Oliver vydal na rande s Brendou a do restaurace dorazil přesně o 2 hodiny později. Uvědomil si, že Brenda už odešla. Číšník mu podal vzkaz. Když si ho přečetl, úsměv mu zmizel. Jak si mohl, čekal jsem hodinu a uvědomil si, že o mě nestojíš. Proč bych měl chtít takového snoubence? Mimochodem, můj otec má víc peněz a ty nejsi tak hezká, jak si myslíš. Najdu si někoho lepšího. Hodně štěstí, ubožáku, Oliver se po jejím přečtení cítil zdrcený. Byl to zdrcující den a jemu chyběly síly, aby zvládl další problémy. Váhal, zda zavolat Brendě, raději se vyhnul konfrontaci se svou snoubenkou, cítil se vyčerpaný, jako vybitá baterie. Potřeboval hlavně pohodlí věrného přítele, který na něj čekal doma, a uklidňující koupel. O 30 minut později dorazil Oliver do svého 2patrového domu a netrpělivě očekával vůni borovice a páry. Nejdříve si zapálil saunu na dvorku a uvědomil si svůj hlad, když vstoupil do domu. Oliverův chlupatý společník Cesar slavil první narozeniny. Věrný pes přivítal svého pána s bujarým veselím, vesele štěkal a předváděl láskyplná gesta. Oliver psa objal a cítil na dotek teplo Cesarovy husté srsti. Když se Cesar postavil na zadní nohy a olízl Oliverovi tvář, prožili spolu chvíli spojení. Po několika minutách dal Cesar najevo, že potřebuje jít ven, a škrábl tlapou na dveře.
Oliver poznal volání přírody a pobídl psa, aby se šel projít, zatímco on bude připravovat jídlo. Vyčerpaný z celého dne bez obživy, Oliver rychle připravil jednoduchou staromládeneckou večeři z míchaných vajec se slaninou a zeleninového salátu. Rozmrazil také vydatný masový pokrm z kostí pro Césara, když Oliver postavil plnou misku před svého psího přítele. V Césarových očích se zaleskla vděčnost, když olízl Oliverovu ruku. Ve chvíli zranitelnosti se Oliver svěřil svému věrnému společníkovi s nedávným zlomeným srdcem. Jeho snoubenka odešla, aniž by mu dovolila cokoliv vysvětlit, a Oliver se cítil opuštěný. Vyjádřil svou vděčnost za Césarovu neochvějnou lásku a společnost a uznal psa za svého věrného důvěrníka. César vstoupil do Oliverova života nečekaně, zachráněn z hrozného stavu hladu a zimy. Původně křehké štěně se díky Oliverově odhodlání a péči navzdory pesimistickým předpovědím veterináře uzdravilo. Pouto mezi člověkem a psem sílilo každým dnem a Caesar se stal pro Olivera zdrojem útěchy, zejména v těžkých chvílích. Při vzpomínkách na minulost Oliver vyprávěl, jak jednou ráno zaspal, což vyvolalo obavy jeho asistenta. Když Oliver procházel složitými životními situacemi, nacházel v Césarově přítomnosti útěchu a oceňoval jednoduchost bezpodmínečné lásky, kterou mu pes poskytoval. Asistent, který soucítil s Oliverovou situací, mu poskytoval podporu a praktické rady, protože chápal problémy spojené s nečekanými událostmi a nejistotami života. Když se asistent rozesmál, vybavili se Oliverovi dva malí statní chlapci, kteří vzpomínali na kojence z předchozího dne. Náhle v něm vzplanula silná touha navštívit Amy a její novorozená dvojčata. Zaujalo ho, jak se mladá maminka ocitla v tak zvláštní situaci poté, co obdržela seznam a obstarala si různé věci. Rychle zamířil do porodnice, kam Amy včera odvezli. Když vstoupil dovnitř, sestry při pohledu na Olivera s objemnými taškami ožily. Jedna z nich se zeptala, ach, jaký štědrý otec. A koho jste přišel navštívit, mladý muži? Přišel jsem za Amy. Včera mi v autě porodila dvojčata, odpověděl Oliver vesele, zaskočen změnou výrazu sester. Přišel jste za ní? Zeptala se jedna z nich s široce otevřenýma očima. Mysleli jsme si, že je to bezdomovkyně, protože u sebe neměla nic, dokonce ani doklady. Museli jsme ji umístit na přeplněné oddělení. Proč jste svou ženu nechali takhle odejít? Oliver se pod vyčítavými pohledy žen cítil nesvůj, ale bránil se, není to moje žena a já nejsem otec. Prostě se to stalo v mém autě a já jsem jí pomáhal rodit. To je pravda. Po vstupu do místnosti si okamžitě všiml, kde Amy leží. Vedle ní ležel prázdný noční stolek, zatímco ostatní ženy měly stoly přeplněné jídlem, oblečením a věcmi pro péči o dítě. Bylo zřejmé, že je navštívili jejich manželé a příbuzní, ale Amy nenavštívil nikdo. Měla na sobě vybledlý nemocniční plášť a na stole stála jen osamělá sklenice s vodou. Olivera bolelo srdce lítostí. Tak ahoj, matko hrdinko, řekl Oliver záměrně vesele a přistoupil k jejímu lůžku, kde ležela otočená zády ke zdi. Páni, Olivere, zaradovala se, přišel si a to všechno kvůli mně. Jsi blázen, proč si to všechno přinesl? Byla překvapená, ale bylo vidět, že nedávno plakala, protože měla opuchlé a zarudlé oči. Oliver žasl nad vřelostí a prostotou, s jakou ho Amy přivítala. To není všechno. V autě je ještě spousta dalších věcí. Konec konců nejsem pro tebe cizí. A proč si před chvílí brečela? Amy se usmála, byl jsem rozrušený. Vzpomínala jsem na svůj život, na svůj bezcenný život. Pracovala jsem jako myčka nádobí, vydělávala jsem drobné a někdy jsem si nemohla dovolit ani bydlet. Musel jsem spát na nádražích nebo v útulcích pro bezdomovce.
Bylo to děsivé, byla jsem úplně sama a tady vidím matky s dětmi a jejich šťastné příbuzné, kteří je navštěvují. Nikdo mě nepotřebuje, odfrkla si Amy, vaši synové potřebují Y, Oliver Amy uklidnil a uznal pravdivost jejich slov. Poté, co Amin snoubenec odmítl a nevlastní otec ji vyhnal s tvrzením, že nechce žádné břemeno, neměli kam jít, Amy si posteskla, jak její nevlastní otec, pohlcený alkoholem a trávící čas s přáteli, žije v bytě její zesnulé matky. Zatímco za matčina života bylo vše snesitelné, nyní její synové trpěli, uprostřed Amyných hořkých slz je Oliver utěšoval a objal ji kolem ramen. Snažil se nabídnout řešení a navrhl plán. Oliver navrhl, aby zvážili, že ji zaměstná jako manažerku, ujistil Amy, že jí poskytne nemocenskou a mateřskou dovolenou, zařídí výplatní pásku a zajistí pro ni a chlapce byt. Amy, přemožená štěstím, nemohla uvěřit svému štěstí a nevěřícně se na Olivera dívala, po tomto rozhovoru Oliver svůj slib splnil. Po nemocnici odešel do své kanceláře a pověřil svou asistentku, aby vyřídila Amyinu náhradu práce a vyplatila jí odškodné. Mezitím se kolem Amyina nemocničního lůžka schromáždili zvědavé ženy a chválili Oliverovu velkorysost. Druhý den Oliver navštívil Amy a vyptával se na zdravotní stav dětí. Celé porodnické oddělení očekávalo jeho přítomnost a zajímalo se o vývoj událostí. Scéna připomínala zázrak, jako by bohatý princ vzal pod svou ochranu znevýhodněného pastýře. Oliver a Amy si nebyli vědomi zvědavých pohledů a soustředili se na svůj rozhovor a na dvě děti, které objevovaly svět. Oliver, věrný svému slovu, předal Amy bankovní kartu a nový chytrý telefon. Ujistil ji, že je toho dost, a povzbudil ji, aby si nic neodpírala. Vděčná a rozpačitá Amy to považovala za neskutečné a vyjádřila svou nedůvěru. Oliver toto gesto bagatelizoval a prohlásil, že pomáhat druhým je nezbytné. Vyhlásil jejich přátelství a vyjádřil přání stát se kmotrem jejich chlapců, kteří dostali jména Oliver a Thomas, na jeho počest a na památku její zesnulé matky, otec. Navzdory svému předčasnému odchodu to byla laskavá duše. Děkuji, je mi potěšením. Oliver se souhlasně usmál. Už musím jít, s Bohem, vrátím se zítra, slíbil, když se kolem Amy opět schromáždil houf zvědavých diváků. Jestli se můžu zeptat, kolik si dostala na kartu? Zeptal se jeden z nich, ještě jsem to nekontrolovala, přiznala Amy a vzala si telefon. Odemkla zprávu z banky a zarazila se. Ženy se schlukly kolem a se zaníceným zájmem si prohlížely displej chytrého telefonu, Oliverova velkorysost je všechny ohromila. V skutku působivé. S touto částkou můžete pohodlně žít. Jaké máš štěstí, Amy, že máš tak skvělého gentlemana? Poznamenala jedna z žen. Není náhodou ženatý, vyzvídala jiná. Nejsem si jistá, odpověděla Amy a cítila se sklíčená. Ve skutečnosti k Oliverovi chovala city, ale zdráhala se je dát najevo, protože se bála, že by mohla být vnímána jako lovkyně štěstí. Co jsem to za lovkyně štěstí, přemýšlela. Jsem nemajetná matka dvou dětí. Pomyšlení, že by Oliver mohl být ženatý, ji mírně znepokojilo. Ostatní ženy, které vycítily její trápení, se nenápadně rozešly a doufaly v její štěstí. Brenda mezitím v restauraci potkala Marinu, asistentovu manželku. Proč jsi tu sama bez svého snoubence? Zeptala se Marina. Ach, to jste ještě neslyšela. Ukončila jsem to s ním. Ať to hodně lituje, kdo by potřeboval takového středostavovského podnikatele, jako je on. Posmívala se Brenda. Neměla bys mluvit špatně o jeho profesi, napomenula ji Marina. Jejich firma vzkvétá.
Nedávno získali významnou zakázku, možná se na ně po tom ušlechtilém činu usmálo štěstí, dodala tajemně. Jaký ušlechtilý čin? Brenda sondovala, zaujatá náhlým úspěchem svého bývalého snoubence. Oliver pomáhal znevýhodněné ženě při porodu ve svém novém autě, dovedeš si to představit. Narodila se jí dvojčata a on ji denně navštěvuje. Jmenuje se Amy, pokud mě paměť neklame, prozradila Marina s úsměvem. To jsou jeho děti. Brenda vztekle vybuchla. Proč křičíš, Oliver tvrdil, že nejsou jeho a že se s ní setkal teprve nedávno. Raději bych se do toho s tebou nepouštěla. Hezký den, odpověděla Marina klidně a distancovala se od případného Brendina výbuchu. Rozuřená Brenda se závratnou rychlostí rozjela do porodnice a hlavou se jí honily děsivé myšlenky a skandální dohady týkající se Olivera a té záhadné ženy. Pokud to nejsou jeho děti, čí by mohly být, vnitřně se jí zvedl žaludek. Ta Amy je mazanější, než jsem si myslela. To je ale ostuda. Arrogantní Brenda takové ponížení neunesla a okamžitě se rozjela, aby se postavila situaci čelem. Amy, která vtrhla do místnosti, se dožadovala informace, kdo je ta druhá žena. To jsem já. Amy, odpověděla vetřelkyně a její hlas byl plný posměchu. Snažíš se mi ukrást snoubence, myslíš si, že když porodíš své ošklivé děti, budeš šťastná. Jsi ubohá a jestli se přiblížíš k Oliverovi, zničím tě. Brenda vztekle křičela. Moje děti nejsou ošklivé a on není jejich otec. Prosím, odejdi, nebudu nikomu brát snoubence, křičela Amy a po tváři jí tekly slzy, pokud neodejdeš sama, budeš si to vyčítat jen sama sobě. Můj otec dá tvé děti do sirotčince a tebe do vězení. Najde si něco, z čeho tě obviní. Rozumíš tomu, ty zlodějko cizích mužů, vypadni odsud. Jedna z žen z oddělení vstala a pohrozila Brendě. Děsíš naše děti. Nech ji na pokoji, nebo tě vyhodíme hlavou dolů. Vypadni, ty oškubaná slepice, Brenda, zaskočená silnou reakcí, vztekle a v slzách ustoupila. Zabouchla dveře a utíkala chodbou, zanechávajíc za sebou šokované pohledy ošetřujícího personálu. Druhý den si Oliver přijel vyzvednout Amy a děti z porodnice. Byt byl plně připravený a vybavený vším, co potřebovali. Přinesl sestrám květiny a pohoštění a s radostným výrazem ve tváři kráčel k Amyně oddělení. Ale Amy byla pryč, jak to myslíš? Je pryč, reagovala na Oliverovu nedůvěru jedna z žen. Přišla sem nějaká šílená blondýna a všemožně ji urážela, vyhrožovala jí vězením. Proto Amy na dobro utekla, naštěstí ji přesvědčili, aby si vzala Oliverovu bankovní kartu, jinak by se ve městě ztratila. Oliver se chytil za hlavu a hádal, kdo za to může. Ženy jen pokrčily rameny. Proč jste Amy ublížili? Co vám dalo právo takhle jednat? Oliver křičel na Brendu, rozlobenější, než ho kdy předtím viděla, odteď už bude vědět, jak se dívat na cizí snoubence, opáčila Brenda rozmarně. Ale no tak. Jen jsem se jí snažila pomoct, navíc ty vlastně nejsi můj snoubenec, co? Co pak si zapomněl, že si mě opustil, jsem pro tebe chudá a ošklivá, Oliver byl rozhořčený. Čí jsou tedy děti, Brendo? Zeptal se s úsměvem. Jak to mám vědět? Vykřikl Oliver. Mně do toho nic není, ale je to moje věc. Zbláznil ses, že mě podezříváš. Nikdy jsem tě nepodvedl, bože, jak jsem rád, že jsem tě o ruku nepožádal, ten konkrétní den přinesl nepředvídané okolnosti. Možná bylo prozřetelností, že mi odtáhli auto, kvůli čemuž jsem do restaurace dorazil pozdě. Omlouvám se, zlato, řekla Brenda a vyměnila hněv za milost, víš, mám své důvody, proč se takhle chovám.
Hormony si s těhotnými ženami dokáží pohrát, si těhotná. Oliver se překvapeně zeptal, ano, jsem, přiznala Brenda a její nervozita byla zřejmá. Nejsem na své chování pyšná, přiznala bez váhání, to je novinka. Vykřikl Oliver a snažil se odlehčit náladu. Je co slavit. Ale šampaňské. To si bohužel nedáš, připomněl jí jemně, proč ne. Brenda se už klíbla. Takže alkohol je těhotným ženám kontraindikován. Ano, odpověděla, Oliver byl zaskočen její neznalostí. Přesně tak. Úplně jsem na to zapomněla. Vidíš, ještě že tě mám, škádlil jí láskyplně poté, co s Brendou strávil večer, když Oliver přemýšlel o těhotenství. Uvědomil si, že se sice těší, že se stane otcem, ale že má pochybnosti o tom, zda bude Brenda jeho ženou. Intuice mu napovídala, že se k němu nehodí a sňatek s ní by mu strépečil život. Svěřil se otci a Winstonovi, kteří reagovali zuřivě. Jak se opovažuješ uvažovat o tom, že bys Brendu opustil, je to dcera mého hlavního obchodního partnera. Vezmeš si ji a spojíme naše aktiva a vytvoříme mocnou korporaci. Brenda navíc čeká mé vnouče. Jestli se mi vzepřeš, vydědím tě, teď už je pozdě couvnout, měl jsi to dobře rozmyslet, vynadal mu Winston, Oliver neochotně přistoupil na Winstonovy požadavky. Fajn, naplánuj svatbu za 3 měsíce, připustil, čímž otce zklamal, ale uklidnil, škoda, že tu není tvá matka, aby byla svědkem tohoto dne, poznamenal otec zamyšleně. Během následujících 2 měsíců Oliver tajně pátral po Amy, ale bezvýsledně, zdálo se, že zmizela. Brendino chování se mezitím stalo ještě nevyzpytatelnějším, což Olivera ještě více frustrovalo. Jeho otec se naopak Brendě věnoval a Oliverovi obavy nevnímal. Jak čas plynul a Brendino břicho nerostlo, Oliver byl stále úzkostlivější, důkladně se vzdělával v oblasti těhotenství a porodu, ale Brenda o učení nejevila zájem, kdy půjdeš na ultrazvuk. Chtěl bych jít s vámi a zeptat se doktora na pár otázek, vyzvídal Oliver jednoho večera, půjdu tam příští týden, odpověděla Brenda neurčitě, než náhle ukončila rozhovor, aby zavolala kamarádce a svěřila se jí se svými problémy, uf, co mám jako dělat. Jak mám vůbec začít Oliverovi sdělovat, že nejsem těhotná? Nejspíš mě nechá na holičkách, lamentovala Brenda do telefonu, Brendina kamarádka, vždy vynalézavá, nabídla řešení, zinscenujme potrat. Je to jednoduché. Znám jednoho doktora, který dluží mému manželovi pořádnou sumu. Poskytne ti lékařskou zprávu a ty na oplátku vyrovnáš dluh, ty jsi génius. Vykřikla Brenda a zaplavila ji úleva. S obnoveným optimismem si na oslavu nalila štědrou sklenku červeného vína, následujícího rána Brenda navštívila bezskrupulózního lékaře, který celou šarádu bezchybně zorganizoval. Byla to tajná dohoda, dalším krokem bylo oznámit zprávu o potratu způsobem, který by Olivera šokoval a zaskočil ho v jeho každodenní rutině. Oliver byl mezitím zabraný do své práce a probíral se dokumenty u svého stolu. Jeho snění přerušil vstup znepokojené sekretářky. Je mi líto, začala a hlas se jí třásl, ale volali z nemocnice, říkali, že vaše snoubenka potratila. Fyzicky je stabilizovaná, ale emocionálně rozrušená. Brenda trvá na tom, abys okamžitě přijel. Oliver bez váhání přivolal svého řidiče. Mířím do nemocnice, oběd může počkat. Raději pojedu sám, prohlásil a naléhavě vyběhl z kanceláře, přičemž obešel výtah a vydal se po nouzovém schodišti, když uháněl k nemocnici. Oliverovi se hlavou honila smršť nedůvěry a smutku. Jak se to mohlo stát? Moje dítě pryč, mumlal si pro sebe a srdce mu stěžklo žalem, představil si Brendino trápení, které ještě podpořilo jeho pocit naléhavosti.
Ztracen ve svých myšlenkách si sotva všiml, jak vjel do protisměru a jen o vlásek se vyhnul srážce se starším řidičem. O chvíli později se Oliver probudil na nemocničním lůžku, hlava mu třeštila a záda ho bolela. Obklopovali ho hadičky a monitory, které mu neustále připomínaly jeho obtížnou situaci. Pokusil se pohnout, ale zastavil ho jemný hlas zdravotní sestry. Prosím, nehýbejte se, upozornila ho, než zavolala lékaře. Do místnosti vstoupil starší lékař a přes brýle se na Olivera znepokojeně zadíval. Aha, jste vzhůru. Dobrý den, Olivere, podívejte se na něj. No, pochvala je na místě, zdá se, že štěstí je na tvé straně. Auto má sice promáčklinu, ale ty jsi relativně nezraněný. Máš štěstí, snažil se doktor odlehčit náladu. Co myslíte tím relativně v pořádku, necítím nohy, řekl Oliver a jeho strach byl zřejmý. Takhle to má být teď. Bohužel ne, Eli, odpověděl lékař. Vaše nohy jsou nefunkční kvůli poranění páteře. Po operaci by se situace měla zlepšit, ale můžeme pokračovat až poté, co se zotaví celé vaše tělo. Hlavní je, že vaše ruce, nohy a hlava jsou v pořádku. Někdy se stává, že po nehodě zůstane člověk na kusy, ale vy jste v pořádku. Teď je nejdůležitější zůstat v klidu a hodně odpočívat, poradil lékař před odchodem a instruoval sestru. Zanedlouho vstoupil do místnosti Winston. Na jehož tváři byly patrné známky stárnutí a starostí a pod slunečními paprsky prosvítalo několik šedivých vlasů. Myslel jsem, že tě ztratím, řekl s obavami. Co se stalo? Proč si takhle řídil, zjistil jsem, že Brenda potratila. Byl jsem rozrušený a spěchal jsem za ní, odpověděl Oliver, kterému se při pomyšlení na ztrátu dítěte zvedl hrudník. Zatímco si byl v kómatu, Brenda si našla nového nápadníka a trávila s ním čas v nočních klubech, nezdá se, že by pro své dítě truchlila. Možná s námi oběma manipulovala. Ukázalo se, že k žádnému těhotenství nedošlo. Moji lidé navštívili lékaře, který na její příkaz vystavil potvrzení o potratu. Brendě šlo o peníze, ne o tebe. S její rodinou jsem přerušil veškeré styky. Nevím, jestli její otec poškodí můj obchod, ale je to hrozba. Ani jednou se neomluvila a ani jednou tě nenavštívila, kvůli ní si tady a kvůli ní můžeš být navždy upoután na invalidní vozík, vysvětlil Winston. Při vyslovení těchto slov rozrušený muž bezmocně svěsil hlavu, po vyslechnutí tohoto odhalení ztratil Oliver veškerý zájem o život. Jeho oči se otupily a tvář skameněla. Proč jsou kolem mě lidé, kteří mi nerozumějí? Přemítal Oliver. Všichni po mně jen něco chtějí, Oliver se nyní málo zajímal o své okolí, majetek nebo svou současnou situaci. Neměl žádné nadšení pro své blaho a rázně odmítal procedury, včetně terapeutických cvičení a manuální terapie. Oliver zůstával tichý a nereagoval na všechny, dokonce ani když ho přivezli domů, kde se sešli blízcí přátelé a kolegové, aby ho přivítali. Neprojevoval žádný zájem, seděl na vozíku s prázdným výrazem, uplynul měsíc a nastal čas připravit se na operaci. Oliverův otec měl pochopitelně o synovo zdraví větší starost než kdokoliv jiný. Lékařské rady zněly jasně, pro zotavení z komplikací operace jsou nutná speciální cvičení. Já nechci, řekl Winston, nechápu, jaký to má smysl. Zvládnu to v pohodě. Oliverova odpověď byla odtažitá. Když otec pozoroval Oliverovu sklíčenost, nešetřil na najímání špičkových psychoterapeutů, přesto byla veškerá jejich snaha marná, Oliver na jejich pokusy o komunikaci nereagoval. Přestože angažovali více než 10 profesionálních sester, z nichž každá měla lékařské vzdělání, žádná nevydržela v jejich domácnosti déle než týden.
Oliverova povaha se zcela zhoršila, jeho jízlivé poznámky a neochota spolupracovat přestávaly bavit všechny, kdo o něj měli pečovat. Postarejte se o svého syna sami. Vykřikla poslední sestra, kterou Oliverovo chování dohánělo k frustraci. Přišel si o rozum, nejsem váš sluha. Takové zacházení nesnesu. S těmito slovy odešla a práskla za sebou dveřmi. V lékařských kruzích se rychle rozšířila zpráva o náročném pacientovi, která odrazovala ostatní od toho, aby na sebe vzali odpovědnost za péči o Olivera, bez ohledu na odměnu. Zoufalý Oliverův otec a starší hospodyně, již tak zatížení četnými povinnostmi, se sami ujali role pečovatele a horečně hledali vhodnou ošetřovatelku. Na inzerát v místních novinách reagovala celá řada osob, od starších žen, které sami potřebovaly péči, přes mladé ženy, ozdobené silným make-upem, které sotva stály na nohou, až po bezdomovce. Jednoho dne se ozvalo tiché zaklepání na dveře. Stála tam skromná, atraktivní žena, která ve Winstonovi okamžitě vzbudila důvěru. Pozval ji dál a srdečně ji přivítal. Hledáte pečovatelku pro někoho nemocného, zeptala se. Nemám formální lékařské vzdělání, ale starala jsem se o svou babičku. Mohu podávat injekce, provádět hygienické úkony, krmit pacienta, doprovázet ho na procházkách a poskytovat mu zábavu, kvůli rodinným povinnostem však nemohu zůstat přes noc. Zde je můj životopis. Chcete si ho prohlédnout? Zaprvé jsem nesmírně vděčná, že jste mi odpověděl. Prosím, pojďte dál. Rád bych vás seznámil se svým synem, je mu 30 let, je to dobrý člověk, ale kvůli nemoci se velmi trápí, řekl s úlevou starší muž a zapomněl se zeptat na její jméno. Zaklepal na Oliverovi dveře a oznámil jejich přítomnost. Kdo je tam? Co si přejete? Ozvala se podrážděná odpověď. Muž a budoucí pečovatelka vstoupili do místnosti. Když ji Oliver spatřil, Amy stuhla v šoku, když Oliver zvolal, Amy, konečně si dorazila. Všude jsem tě hledal. Zalapala po dechu, Amy se vrhla k Oliverovi, poklekla před jeho křeslem a natáhla ruce, aby se dotkla jeho nehybných nohou. Olivere, co se stalo? Proč nemůžeš chodit? Jak je to možné? V očích se jí zaleskly slzy, když viděl, jak se synova tvář rozářila štěstím. Oliverův otec si s úlevou oddechl. Odkud se vy dva tak dobře znáte? Vyzvídal s podněcující zvědavostí. To je docela dlouhý příběh, tati, odpověděl Oliver s úsměvem. Vysvětlím ti to někdy později, poprvé po dvou měsících pocítil Oliver záblesk optimismu. Jeho otec to poznal, rozhodl se je nechat být a odešel do své pracovny, aby později večer uspořádal slavnostní večeři. Když Amy večer vstoupila s Oliverem do jídelny, obdivovala krásně prostřený stůl. Ten radostně manévroval na svém vozíku. To je nádhera, poznamenala, chtěli jsme ti vyjádřit radost, že jsi tady, Amy, ozval se Winston a cítil se povzneseně. Děkujeme, že ses k nám připojila, od vás bych snad ani nemohla přijmout platbu, odpověděla Amy laskavě. Prosím, nedělejte si s tím starosti, zasloužíš si za své úsilí odměnu, vložil se do toho Oliver. Každá práce by měla být odměněna, obzvlášť ta tvoje, nebudu se hádat, připustila Amy. Ale prosím tě, nedělej si starosti, pořád se té operace obáváš, Olivere. Amy se jemně zeptala a stiskla mu ruku. Nezapomeň, na čem jsme se dohodli, samozřejmě že ne. Už se nemůžu dočkat, až se zase postavím na nohy, ujistil ji Oliver a vrhl na ní láskyplný pohled, když Winston pozoroval synovu náklonost k Amy a její uklidňující vliv, nemohl si pomoci a sám pro sebe se usmál. Trocha poblouznění ještě nikomu neublížila, pomyslel si,
než všechny pozval ke stolu, zatímco se Oliver mezitím soustředil na své uzdravení. Brenda využila příležitosti zbavit se dalšího nápadníka, kterého považovala za nehodného, když se dozvěděla o Oliverových pokrocích a Amíně zapojení. Brendina žárlivost a nestálost ji přiměly vymyslet plán, jak způsobit potíže. S perem v ruce napsala anonymní dopis, v němž tvrdila, že Amy je manipulativní zlatokopka, která před rokem záměrně otěhotněla s Oliverovými dvojčaty a má v plánu převzít rodinný majetek a podnik a poslat Winstona do domova důchodců. Následujícího rána obdržel Winston usvědčující dopis prostřednictvím kurýra. Rozuřený vtrhl do Amina pokoje a dožadoval se odpovědí. Je pravda, že si Oliverovi porodila děti v jeho autě. Vyhrkl a jeho hněv byl přímo hmatatelný, v očích se mu blýskalo. Ano, přesně to se stalo. Amy klidně odpověděla. Možná k mému synovi také něco cítíš. Sarkasticky se zeptal, ano, upřímně přiznala, ale Oliver o tom nic neví, proto si sem přišla, aby se s ním oženila a vzala si ho pro sebe. Winston se rozkřičel. Já od tebe nic nechci. Přišla jsem sem jen pracovat. Amy vykřikla, ať vypadne z mého domu. Winston ukázal na dveře, Amy se nesměla s Oliverem rozloučit a nezbylo jí než o hodinu později dům opustit. Když Oliver přijel na snídani na kolečkovém křesle, zeptal se, kde je Amy. Vyhodil jsem ji, řekl otec, na co potřebuješ tuhle žebračku. Nechci, abychom s ní byli spojováni. Co si to udělal? Vykřikl Oliver. Právě jsem našel svou skutečnou spřízněnou duši a ty nemáš právo řídit osudy jiných lidí, když jsi si mi Brendu slíbil za manželku, a co se stalo? Oliver se cítil uražený a odešel do zahrady u domu, zatímco jeho otec zůstal sedět u stolu, mračil se a o hodinu později si dopis znovu přečetl, šel se synovi omluvit a přiznat, že anonymnímu dopisu možná věřil zbytečně, ale venku ho nenašel. Co si to udělal? Ty starý blázne, chytil se Winston za hlavu a začal zoufale plakat, našel Amin životopis, kde byla i její adresa, a vydal se tam. Dům stál na okraji města, Winston zaklepal na dveře a po starší paní bytu, která mu otevřela, okamžitě poznala, kdo před ní stojí. Mlčky kývla směrem k pokoji, kde bydlela Amy s dětmi, co potřebujete. Zeptala se mladá žena, když viděla, že vetřelec vstoupil. Odpusť mi, Amy. Přestala jsem se ovládat. Dostala jsem anonymní dopis, ve kterém se o tobě psali různé ošklivé věci, a přestala jsem se ovládat, urazila jsem tě, aniž bych to pochopila. No, porodila si děti mému synovi a mě do toho opravdu nic není, mým úkolem je zajistit slušný život mým vnoučatům. Vrať se s dětmi, prosím, dobře, usmála se, ale to nejsou tvoje vnoučata. Jsou od mého snoubence, který mě už dávno opustil, co se týče Olivera, ten mi jen pomohl. Když jsem to nutně potřebovala. Vychovala si slušného člověka. Děkuji ti za to, když se Amy svěřila s podrobnostmi ze svého života, Winston se velmi zastyděl a zeptal se, kdo se staral o děti, když si pro nás pracovala. Amy odpověděla. Jsem jí opravdu vděčná. Chápu, Amy. Nevzpomínejme na minulost, ale, upřímně tě žádám, aby ses vrátila, a bylo by ideální, kdyby s sebou vzala i děti. Mám však nepříliš příjemnou zprávu. Oliver zmizel. Odjel někam na kolečkovém křesle a už se nevrátil. Myslela jsem, že je s vámi, Winston se zeptal, jak zmizel. Amy se znepokojeně zeptala. Musíme ho najít, pokud se mu něco stalo nebo pokud potřebuje pomoc, musíme okamžitě začít s pátráním. Děti zůstanou s paní, Matt, ale zatím nestačili opustit příjezdovou cestu, když si všimli osamělého muže na vozíku, který se k ním blížil.
Amy ho poznala jako první a spěchala ho pozdravit, jak si nás vyděsil, Olivere, zvolala. Jak můžeš být takový lajdák? Vždyť máš jít na operaci. Winston vyčítavě poznamenal. Málem si svému otci přivodil infarkt. Oliver se srdečně a radostně zasmál, uvědomil si, že jeho dvě oblíbená individua objevila společnou řeč, a to ho potěšilo. Chci jít domů, řekl. Kde jsou malí Oliver a Tom? Jsou u mě doma, někdo se o ně stará, neboj se, uklidňovala ho Amy, když vcházeli do domu s živým davem. Hospodyně zatleskala, potěšena, že ponurý dům se opět naplnil životem pro malé děti a Amy. Nesvětlejší a nejteplejší místnost byla určena pro Olivera, který osobně dohlížel na všechny přípravy. Otec se radoval ze synovy proměny, když se blížil večer a Oliver si hrál s dětmi, Amy se tiše přiblížila k Winstonovi a posadila se vedle něj. Děkuji ti za všechno, zašeptala tiše. Prozradím ti jedno tajemství. Oliver mě požádal o ruku a já jsem řekla ano, ach, to je novinka. Říkej mi, tati, řekla Amy láskyplně Winstonovi. Za pár měsíců se Oliver už pohyboval po domě, sice oholi, ale na vlastních nohou, operace byla úspěšná a problém nebyl tak vážný, jak se lékaři obávali. Takže se Oliver rychle zotavil, Oliver a Amy prožili svatební noc ve Winstonově sídle. Nepozvali mnoho hostů, jen blízké přátele a příbuzné. Mladý pár byl šťastný a během slavností jim byla posílána přání a hlasité přípitky. Nečekaně se objevila Brenda, nikým nezvaná. Už to nebyla ta odvážná kráska, ale působila povadle a zničeně. Všichni zdichli a očekávali od sebestředné dívky nějaký podraz, omlouvám se, že ruším vaši oslavu, řekla Brenda a sklonila hlavu. Přišla jsem se omluvit, Oliverovi a Amy, že vám ze srdce přeji hodně radosti. Pokud je to možné, najděte ve svých srdcích odpuštění. Brenda jemně svírala v rukou malý, pečlivě zabalený dárek a třesoucími se prsty ho položila mezi řadu dárků. Oliver vrhl pohrdavý pohled jejím směrem a odmítl jakékoliv dary od té, která je zodpovědná za hlubokou bolest a utrpení jeho rodiny. Ticho přerušila Amy, která důvěrně chápala Brendinu zkušenost společenského vyděděnce. Nemůžu mluvit za Olivera, ale rozhodla jsem se ti odpustit. Dnes je náš den štěstí a já odmítám, aby byl zmařen. Děkuji ti za dar. Přiznat si chyby vyžaduje odvahu, pojďte dál, chovejte se jako doma, prohlásila Amy vřele a překvapila tím Brendu, která začala ronit slzy, jak jí nečekané přivítání zaplavilo, něco v Brendě prasklo a potlačovaný stud a smutek se vylil ven. Bylo zřejmé, že těžká událost hluboce poznamenala její život. Amy se vynořila spoza stolu a zahrnula Brendu utěšujícím obětím, pojď, se vším se svěříš Oliverovi a mně, zašeptala Amy konejšivě a vedla Brendu do soukromí. Uslzená žena nekladla žádný odpor a poslušně Amy následovala, protože si uvědomovala, že v této nečekané chvíli může pomoci. Přestože se Oliver zdráhal postavit se své bývalé snoubence tváří v tvář, její zoufalé rozpoložení ho dojalo a poté, co se napil vody, neochotně souhlasil, že jí poskytne své ucho. Brenda začala vypovídat svou duši. Můj otec před měsícem náhle zemřel na infarkt a zanechal mě a matku samotné. Majetek firmy upadal a investoři váhali se spoluprací. Pak mi cestu skřížil muž, kterému jsem důvěřovala, tvrdil, že je špičkový manažer a zasypával mě extravagantními dary. Matka ho zbožňovala, ale ukázalo se, že je to podvodník. Přesvědčil nás, abychom investovali do kryptoměny, vymazal naše úspory a přes noc zmizel, přišli jsme o dům a mně zbylo jen málo peněz. Rychle mi docházejí, svěřila se Brenda, zdá se, že nikdo nemá zájem mě zaměstnat, prý mi chybí potřebné zkušenosti, lamentovala Amy.
Brenda v nečekaném zvratu ukázala Amy na displeji svého chytrého telefonu fotografii. Věřila bys tomu? Amy zalapala po dechu, to je můj bývalý snoubenec David. Utekl se zbytkem mých peněz, když zjistil, že jsem těhotná. Brenda byla zaskočená. To je ale náhoda. Zdá se, že jsme se spřátelili v neštěstí, mimochodem, náhodou vím, kde by se mohl skrývat. Jednou jsem zaslechla adresu, kterou dal taxikáři. Uvidíme, jestli se nám podaří získat nějakou odplatu. Ale zatím zůstaň tady s mámou. Máme dost místa pro všechny, možná se nám podaří navázat přátelství. Já vlastně žádné blízké kamarádky nemám, uvažovala Brenda. A věř mi, že jsem se změnila. Vím, jaké to je být bez peněz a opovrhovaná zámožnými lidmi. Moje dřívější činy byly pošetilé, Amy se vědoucně usmála. V skutku byly, souhlasila a společně se zasmáli, jejich rozhovor se protáhl do noci a znamenal počátek hlubokého pouta mezi nimi. Druhý den ráno Brenda nestrácela čas a podala na Davida policejní oznámení a jako důkaz poskytla jeho fotografii a bankovní výpisy. Oliver mezitím zvolil jiný přístup a požádal o pomoc zkušeného detektiva. Společně vystopovali Davidův pohyb právě včas, protože už vyhlížel svou další oběť. Díky jejich společnému úsilí se podařilo získat zpět Brendiny ukradené finanční prostředky, což jí přineslo obrovskou úlevu. Za získané peníze si pořídila skromný, ale pohodlný domov pro sebe a svou matku, Oliver. Který byl svědkem Brendiny proměny, už vůči ní nechoval žádnou hořkost. Skutečně se změnila, chovala se mírněji a byla přístupnější, na Brendině pozitivním vývoji se podílela i Amy. Jednoho dne, když se Oliver blížil k Brendinu domu, nadšeně ho přivítal Brendin pes Caesar, kterému na obojku visel vzkaz. Navzdory Caesarově rozjařenosti se Oliverovi podařilo přečíst vzkaz, který nesl se dcerivnou zprávu, kterou touží slyšet každý muž: brzy budeš otcem. V jejich domě zavládlo štěstí a rozrůstající se rodina netrpělivě očekávala svého nového člena.